To je beta test. JK Multimedia Center. To je hlavní aktér JK, který by si teda radši dal krtka, ale kouká. To je na požárníka sama, taky to jde. Ten systém je v podstatě jako jasně jednoduchý. To je takový držák na tablet, který ale má jednu zvláštní vlastnost, a že pasuje to je na tuhle tu tyč. To je pro muzikanty, že si to je na mikrofon. A tyč je klasická koupelnová tyč na závěs za pár očí z oby. Systém má umožnit, aby ten tablet se tady neválel. Protože tady bojujeme o místo trochu, máme tady jenom metr a JK ho spotřebuje většinu.